Bitva u Maratonu je jedna z nejznámějších bitev antické historie. Pojí se s ní legendární mýtus a její výsledek završil první fázi řecko-perských válek. No a právě o tomto vojenském střetu bude dnešní video. Potom, co začalo povstání v Ionii, která je součástí dnešního Turecka, proti perské říši, perská armáda chtěla porazit řecké městské státy, které toto povstání podporovaly. K prvnímu střetu na řecké pevnině mezi východem, tedy Perzií, a západem, tedy Řeckem, došlo v srpnu nebo září roku 490 před naším letopočtem na malé přímořské pláni Maraton, 42 km severovýchodně od Athén. Tato jednotka, vedená generály Hippiasem, Datiem a Artafernem, dorazila k Maratonu svědomitě poté, co zaútočila a vyplenila nedaleký řecký městský stát Eretria. Dle historika Herodota dovedl perské vojsko Daria I. k Maratonu athenský přeběhlý Hippias. Řekům velel Athéňan Miltiades, který poslal žádost o pomoc Spartě. Ta ale zrovna pořádala slavnosti, během které se nesmělo válčit, a tak nebyla připravena žádná armáda. Athény by museli nějakou dobu počkat. K athénskému odporu, čítajícímu méně než 10 000 vojáků, se nakonec nepřipojili žádní spojenci, kromě tisícovky platajců. A dokonce některé režimy v Atice naopak podporovaly útočníky, Peršany, v naději, že zničí pomalu se rodící demokracii. Abyste si ale nemysleli, že Sparta se na Athény vykašlala, pomoc nakonec poslali, ale stihli dorazit až den po bitvě. Herodotos tvrdí, že někteří atenští vojevůdci chtěli bitvu co nejdéle odkládat, a to proto, že si mysleli, že jich je na bitvu málo a potřebují počkat na pomoc od Sparty. Druzí, včetně samotného Miltiada, naopak chtěli vést bitvu dříve, přímo na pláni Maratonu. Vyhrála nakonec bojechtivější strana a k bitvě došlo, ačkoliv není jasné za jakých podmínek a jaká událost nakonec bitvu spustila. Než budeme pokračovat na samotný průběh bitvy, nezapomeňte dát like, odběr a do komentářů napsat, jaká je vaše nejoblíbenější bitva antické historie a o čem by mělo být video příště. Díky. Řekové, lépe vyzbrojení, s kvalitnějšími zbraněmi i brněním, zahájili bitvu prudkým útokem. Na levém křídle stanuli platajští, na pravém Athéňané. I když Peršanů bylo skoro třikrát více, řecké vojsko se roztáhlo tak, aby na šířku bylo stejně velké jako vojsko perské. To samozřejmě znamenalo, že řecký střed byl výrazně slabší. Taktika tedy vlastně zněla Peršany obklíčit z obou boků. Vyřešili by tím to, že disponovali výrazně menším počtem vojáků. Dle Herodota překonali Řekové vzdálenost mezi oběma vojsky během, a to proto, aby dali co nejméně času perským lučišníkům a zároveň zvýšili svou údernou sílu a vykompenzovali to, že nedisponovali jezdectvem. Možná se ptáte, jestli je to vůbec možné běžet tak rychle s tak těžkým brněním a zbraněmi. Jelikož se na olympijských hrách pořádala klání v běhu ve zbroji, jeví se tento způsob útoku jako pravděpodobný. V souladu s plánem přitom posílili svůj útvar na stranách tak, aby mohli Peršany obklíčit. Výsledek byl pro Peršany nakonec tragický. Jejich lučišníci a elitní jednotky sice zastavili a posléze zatlčili střed řecké formace, avšak křídla se pod řeckým náporem zhroutila. Herodotos tvrdí, že když si Peršané uvědomili, že jsou obklíčováni, dali se na útěk. Ovšem ty nejlepší jednotky, úspěšně bojující ve středu bojiště, už uniknout nemohly a byly zmasakrovány. Athéňanům se dle Herodota navíc podařilo zničit 7 perských lodí. Peršané uprchli na zbývajících lodích a snad se pokusili obsadit Athény. Avšak athénská armáda se stihla domů vrátit včas a perské lodě krátce na to odpluly. Herodotos napsal, že během bitvy padlo dohromady 192 Athéňanů
a zhruba 6400 Peršanů. Ztráty platajských nezmiňuje. Herodotem uvedené ztráty Řeků jsou ale s velkou pravděpodobností podhodnocené. Moderní autoři hovoří o přinejmenším pětkrát větších ztrátách na řecké straně s tím, že Řekové přišli minimálně o jednu celou fílu, což je název pro vojenskou a politickou jednotku. Výsledek střetnutí údajně běžel oznámit z maratonu do Aten, přibližně 35 kilometrů, řecký voják jménem Filpides, případně Tersipos či Eukles, který v cíli své cesty se sovy Zvítězili jsme, dle pověstí vyčerpáním zemřel. Po tomto údajném exemplárním sportovním výkonu atenského vojenského posla v bitvě u maratonu byla na obnovených olympijských hrách pojmenována olympijská disciplína maratonský běh nebo maraton. Nutno dodat, že dle Herodota měl tento zmíněný Feidipides několik dní před tímto během z maratonu do Aten podobnou misi, a to dvakrát po 240 km, a to s poselstvím z Aten do Sparty a zpět, aby získal vojenskou podporu Sparty, tedy celkem 480 km. Jelikož však Herodotos nezmiňuje, že by po bitvě běžel oznámit vítězství z maratonu do Aten, a běh uvádí až o několik staletí později Plutarchos, existují pochybnosti, zda k této legendární události vůbec došlo. Je také možné, že se jedná o dva rozdílné běžce. Tyto dva příběhy však daly vzniknout dvěma závodům, a to samozřejmě známému maratonu, který je dlouhý 42 km, ale také Spartatlonu, který se koná každoročně v září, a je to závod z Aten do Sparty, který je dlouhý neuvěřitelných 246 km. První olympijský maraton se pořádal 10. dubna 1896 a Spartatlon se koná od roku 1983. Peršané Řecko napadli znovu o 10 let později v roce 480 před naším letopočtem za vlády Xerxa I., syna Dareia I., který plánoval uspět tam, kde jeho otec selhal, chtěl dobít Řecko. Spojenecké řecké městské státy pod vedením spartského krále Leonida se však Perzii postavili v legendární bitvě u Thermopyl, o které je toto video, tak na něj koukněte. Děkuji všem členům kanálu a ať jsou bohové s vámi.